Ahoj, já vás vítám u dalšího videa zde na YouTube a zas tady máme 50 player picků. Dneska je čtvrtek, Food Champs odměny a k tomu 50 player picků budou to asi dvě videa, jelikož těch 50 player picků zabere docela dost času. Budu rád, když tady na YouTube hodíš nějaký ten like, po případě pokud tady nemáš ještě odběr a chceš mě podpořit celou naši komunitu, tak určitě tady hoď odběr a zvoneček. A nezapomeň, že jsme skoro každý den live na Facebooku z KNFPS. Do skeců hnedka na začátek bylo, takže my se vrhneme na první player pick. Chceme jednoho toty hráče. Otevřeli jsme již 125 player picku a žádnej toty hráč. Takže teď nebo nikdy. Let's go! A první player pick je tam Kubo. Je tam Kubo. A, no nic. Tam budou padat hrozný, ale to budou dobrý kartičky. Jdem kupovat druhý monitor. Honzíku, ty budeš taky streamovat? Předpokládám, že si budeš, jestli budeš streamovat FIFU, tak abys nedopadl stejně jako já. Lukáši, zdravím tě, daří se... To se již za chvilku dozvíme, jak se daří. No nic ale. Máme legendu, máme... No to je jedno. Ne, v pohodě. Tak, čtvrtý player pick. Hele, Carvajal 8-6. To je velmi Gucci. Pome. Oh, proč tam nebyl ten Killian, kámo, ale? Proč to nemohl být ten Killian, record breaker? Umtiti. Not bad. První stránka hotová a celkem solidní. Tak, začínáme druhou stránku Fandibíkem. Tak a další tady bude Kovačič, The Chelsea Legends. Jako, já jako fanoušek Chelsea asi nebudu úplně nadávat. Tady jeden player pick pro pana Lahodise, legenda Hummels. Zahumný je Hummels. Pan Aitor, ok, 8-3. Legenda Xavi tam byl. Další player pick, Marcipán. Klasický Marcipán se přišel podívat do player picku. A poslední z této stránky bude 84 Oyarzabal. Let's go! Tak a jdeme na další player pick. A bude to modrý Umtiti. Máme goldovýho, tak teď i modrého. OK. Jdeme dál. Fernandinho. Chtěl bych sem streamovat, ale musím koupit nový komp, druhý monitor a krabičku na propojení PS. Jo, Elgato, no. No, tak to si připrav takových 35-40 tisíc. No, tady na tohle všechno. Počítač tak za 25, za 30, monitor za 5, další. Elgato za 5. Není to levná záležitost, no. A tak tady padá další, Gear. Hoši, já se omlouvám za tu výslovnost, ale hlavně, že se pobavíte. Marco Asensio. Hoši, dneska to není úplně topovečka. Dneska to není úplně topovka. Arturo 8-4. Něco mi říká, že tady nám dneska... Yes, ty vole, Hernandez. Ten je dobrý. Toho si můžeme dát klidně do základu. To, co by bylo ještě lepší, ale... Hoši, ale my chceme tu Toty. Kde jsou ty Toty hráči? Toty CR-ko, Toty KDB, Toty Messi, ale Vojta z Česný. Aspoň něco. Lepší jak drátem do oka, jak se říká. Či? Tady pro Slováky jeden důpravka, volejbalista. Který dal neskutečnou smeč na Euru. Škoda, že do vlastní brány. Halus. Tak, další. Jedem. A Muslera, anebo Ramsey. Tak vezmeme Ramseyho. Hráči do pole se vždycky hodí. Hernandez možná půjde do PSG. Do PSG týmu, co si dával do skupiny, se hodí. No, ty vole. Jako to je to PSG. Saint-Maximin! OK. Škoda, že jsme postavili toho za půl míče, no.
Ale sam Maximin potěší. Je to 8-6, ale je to fan kartička. Kovačiče máme už, takže vezmeme Promisa. Z Red 22 bude zdarma, zkusíš ho. Bude zadarmo, jo, PS22. Jako... Když nás pipa bude hodně štvát, tak why not, že? Každý jde do PSG a počkejte, až tam přestoupí ten Ronaldo. Co se oznámí během 14 dnů, teda co? Mám inside info. Od Di Maria mi volal. Hele, jednoho krapáka vezmem. Jako ten tým bude hustý, no. A... Halo? Telso. Kapi! Jako... Nevím úplně. Další Kubo! Tak jo, Quixelnu a nazdar. Tak, první sada je za náma. A 20 posledních hráčů před náma. A zači... Kámo, to je další record breaker a zase to není Mbappé. Halo? Já si myslím, že nám půjde, když ne, tak v zimě. Jako Juventus se bude chtít zbavit Ronalda, protože má poslední rok před sebou. Jakoby smlouvu. Legend Eriksen. Který vyhrál vlastně, dá se říct, celé euro. Doufám, že zůstane v AC, konečně Liga mistrů, myslím to já. Pak udělám SBCčko, ok, hodíme ti šerple, osila ho. Tak, 8-4 Lukas Leiva, další duplikátek. Ale kam ani ten Kylian record breaker nepadl. To já nechápem. Tak, další. Jeden Brozovič. Pavě už mu táhne na 37, jsem zvědavý, dokdy bude hrát na top úrovni. Tak 2 roky ještě, 2-3 roky určitě má před sebou, podle mě. Timo the Legends, Chelsea. Chlapi, to jsou teda piky. To je neskutečné. Já včera za 10x85 record breaker Mbappé, Nikolas jinak potáhnej za odsát. Jako Žuruit a Ibra, to může být dobrý zabijácký útok. No, jakoby, ale taky nejpomalejší, no. Co si bude? On do 40 úplně v pohodě. Jako, je to možný, že jo. Hlavně, aby pil vodu. Jo, a další Chelsea Legends. Pan Havertz. OK, no. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7 piků. Šťastná až 7. Tak, let's go. Jeden pianič. Vezmeme to tady odzadu. Mě včera trade byl Ramos, 140, ty vole, to je, no a jak jsou levný ty tocky, to je husté. Všechno šlo úplně dolů. Jako Žiruta i Ibra dohromady ani ne 95 pace, no tak minus 95 pace, no. Už já nevím, no, my máme zakletej účet už. Máme zakletej účet. To je neskutečné, jak nám to prostě nechce procnout, tato ty. 500 000 nás to stálo. A prostě nic. Ahoj Honzo. Tady je konečná, no, bohužel. Strašně se těším, až Messi a Ronaldo ukončí kariéru, co si budem. Strašně se, jo, netěším, já si říkám, co to je, Tak Messi by měl hrát dělo, jak Ronaldo, on je mladší, ne? Messi, vlastně. Tak pojď. Jako bude to hodně špatné. Až prostě lívnou. Tak a poslední. Je to špatný. Kluci, bohužel. Tohle je asi jeden z posledních větších kontentů, který jsme tady viděli na YouTube. Bohužel 175 player picku a nic z toho, dáte říci. Žádná úplně střela. Žádná Toty. Žádný Neymar 99. Bohužel, lag ve FIFA poslední 2 měsíce je na bodě mrazu. Ale u mě to je takhle vždycky, když začnou tocky, tak končí peklak, no. Dá se říci. No nic, pokud se vám video líbilo, budu rád, když hodíte like. Nezapomeň tady hodit odběr, pokud chceš podpořit tenhle kanál.
pomalé, ale jistě jdeme na 5K a pozdravuj tvoji mámu. Zatím se mi a u dalšího videa nebo na streamu s kanálem FPS na Facebooku. Čau!